lidi, tady Fezix, vítám vás u svého prvního tutoriálu, jak se dělá Minecraft server. Dneska to bude Minecraft server na 1.5.2 s modama a pluginama. Budeme potřebovat složku, ze které budeme náš Minecraft pouštět, nějaký plugin, nějaký mod a verzi Minecraft serveru. Já mám Minecraft server zvolený z MCPC, který nám vlastně dovoluje jak mody, tak pluginy najednou. Dá se to stáhnout z internetu, v popisu videa budete mít všechny informace. Já jsem si ho stáhnul a přejmenoval na zkratku MCPC, aby to bylo kratší. Hodím ho do toho, kde chci mít server. Tak, teď budeme potřebovat vytvořit spouštěcí soubor. Přes zápisník, notepad, já nevím, co používáte, cokoliv, skopírujete to, co vám nechám v popisu videa. A podle toho, jak jste to přejmenovali, tak si upravíte tohleto. MCPC, já to mám MCPC, kdybyste tam měli třeba, já nevím, server, tak tam máte server.jar. Tak, dále. Tohle ty dva údaje jsou důležitý. Označují, kolik gigaramek chcete použít pro svůj server. Může to být v gigaramkách, 1 giga, 2 giga, více. Já používám 2 giga, je to rychlejší. Soubor potřebujete uložit jako batch soubor, pojmenujeme si to třeba start jsem řekl, .bat, jako vše all files, aby se mi to uložilo jako ten soubor, který potřebuju. Na ploše jsem udělal, hodím to k serveru, startnu to. Teď musíme chvilku počkat, než se nám vlastně u toho serveru vytvoří všechno, co potřebujeme. On ten server si vlastně všechno sám stáhne z internetu, nějaké součásti, nevím, blbosti, nebudu vás tím zatěžovat vůbec. Tak. Někteří lidi, co mají slabší internet, počítač, by si se tím mohli třeba udělat i kafe, ale já už myslím, mě to ten počítač stahoval tolikrát, že už je to rychlý. No, už to skoro je. Server byl vytvořen. Teď si ho můžeme zavřít, protože musíme nakonfigurovat některé věci. První věc, tady server, a tady máte vlastně údaje o serveru, jakou chcete obtížnost, PvP. Když hrajete po LANu, hamači, tungle, cokoliv takového, musí tady být u online mod false, protože jinak se vám na to nepůjde připojit. Můžete si tady dát generátor seedu, já nevím, bla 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 bla. Vidíme, co nám to tam hodí za zemi. To je asi tak všechno. Message of the day, co se napíše lidem, když se připojí. Ne, to je vlastně, když se připojujou. Tak, vložíme si to. Dál OPS, to jsou lidi, kteří mají vlastně přístupy ke všem komandům. Nastavím sebe, abych mohl ve hře vyzkoušet ty příkazy hned. Tak. Jako plugin jsem si zvolil Residency, protože je to rychlý a přesně vím, co se dá v tom dělat. A jako mod jsem si zvolil projekt Red, což je vlastně Red Power 2 z verze 1.4.7 předělaná do 1.5.2. Když tam všechno máte, stačí spustit server. No se to tam začne načítat, hroupat se to tam. Jede to, bla bla bla. Portrait not found. Rezidence vidíte, že funguje, tady vypisuje nějaké blbosti. A to druhý snad taky bude. Tak to je Minecraft, hrajeme. Jinak, abyste mohli se připojit na ten server, musíte mít stejnou verzi modovaného Minecraftu u sebe, jako je na serveru. Ale to většinou tam, kam se chcete připojit, vám to tam někdo napíše. Multiplayer. Když se připojete na svůj server, který zakládáte vy, stačí vám localhost. Když hostujete pro ostatní, tak aby vás viděli, musíte podle toho, kde hrajete, jestli hamači, tak hamači IPv4 adresu, nebo tungle, tam je taková krátká adresa. Jinak připojíte se. Teď to chvíli trvá, to první spuštění, to je vždycky stahování terénu v okolí. Hezký, no, ledový biom. Tak jo, čas na vyzkoušet, jestli to funguje. Já se omlouvám za ty lagy,
ale jak jsem ten server teďka vytvářel, tak se nestíhá generovat. Dáme mode, no. Ale tak. A funguje to. Red Power funguje, vidíte, že můžeme dávat Red Power kabely jakkoliv je nám zalibo. Krásný. Zkusíme ještě pluginy, jestli fungují. To vyzkoušíme tak, jelikož jsem tam dával Residency, na to je potřeba Wooden Axka. Jeden bod, druhý bod, vidíte, placet, primary, res, create, test. Rezidence taky fungují, perfektní. A takhle vlastně na server přidáváte jakýkoliv pluginy a mody. Mody se musí shodovat s Forge verzí toho loaderu, kterýho jste si stáhli, což je myslím 3.7.8. No, podívám. Tady máte Forge mod loader vlastně 7.3.8. A s tím se musí shodovat, aby to fungovaly mody. Jinak, když to máte přemodovaný, tak se občas stane, že některé mody se sebou nepohodnou a nefunguje to. Nejde startnout server. Doporučuji to nejdřív vyzkoušet, přidávat po jednom. Tak jo, díky za pozornost.